sebou, Jo, ty vole, čo tak to válí, jo, ty krávo. Už aby to ruplo, jo, jako. Ty vole, ty krávo, takový board slide, jo. Jo, on je taky hustá, jo. Blázen první třídy prostě, jako. Ty vole, kež by se rozsekala. Tak ji dáme rozsekat, já tě rozsekám, ty smrde. Hajzle, sorry. Už to není vtipný. Ona se nemůže chodit, víte, takže mi nenatáhne facku. Jo, a to mi to jenom rozvázat. Ty krávo, ona je fakt dobrá. Ona je fakt dobrá, jo. Ne, chci slíkapej to, bo já rozsekám to. Ne, to je mé zatíčka, aby nemá rozsekám. To si myslím. Ježíš, já jsem řekl, že myslím. Ježíš, to nebylo vtipný. Adam! Wow, Poušo, vidíš to, já jsem opět dostal snowboardiák, jo, až to uvidíš, že jsme slevy. Jo, je lepší než ty, jo. Jo. Čum. Ty vole, čum na to prkno, jo, teď se rozsekala. A hovno. Čum na to prkno, to Co? ty lepší nemáš, viď? Taky krásný zelený. Papa. Víte? Drsný snowboardiák. Mám drsný boty do toho. My máme jako na zítřek, je velká parba, jo, ale vy to ještě nevíte, musíte všichni přijít. A máme strašně moc tabaku. A právě tam nejde, je sketa, jako šílená je to. Jo, on musí jít na chatu, jdeme. Jo, tahle tam jde, to je největší pasmer. Hej, tak do Bdějovice jako CZ, napište. Hej, koukej. Jo, koukejte na to zpracování nohou. Tyjo, to je dobrá. Koukejte, kolik máme těch tabáků, jo? No 3, jako a prázdný. No, ani ne 3, ale zítra jdeme projedem. Ty vole, možná, jo, ještě se to neví. No a pak jdem asi pro nějaký pití, ale vy nesmíte vědět jaký. Tak jo, gambáče nějaký, no, já si... No, ty vole, my se sežerem, tyjo, já bych se tak ožral, fakt, ale... Ještě se mi to nikdy nestalo, já se pobleju. Loučí se s váma snowboardí!